Zdravím všechny Pokémonačence, mé jméno je Houbičkář a já vás vítám u dalšího videa zde z Pixelmon Dark, neboli Generations z serveru Pokéfiesta. Rozhodl jsem se, že by to chtělo po nějaké té době další díl, takže jsme zpátky v tady našem baráčku. Trošku se změnil tady ty dveře, že jo. Já jsem semka dal dveře, protože jelikož tady mám trošku novější věci nějaký, tak nechci, aby mi to někdo zbalil nějak, no, ukradl a podobný. Takže já si ještě třeba dám tady nahoru, tak si dám nějaký padací dveře, aby mi semka nemohl vlíct ani někdo horem. Protože, lidi, máme 10. díl. Je to 10. díl, takový krásný kulatý číslo, takže jsem se rozhodl, že každý 10. díl si vyberu z komentářů nějaký, nevím kolik, nevím, jestli jich dám třeba 5 nebo 10 zase, a to výzvák. Udělal jsem si tady také přesně právě, že na výzvák, rumku přesně úplně jenom na to. A právě proto je to 10. díl, krásný kulatý číslo, takže z tohohle, pod tímhle tím videem pište svoje výzváky. Nejvíc asi si myslím, že budou mít přednost starteři a legendárky, ale nevím, to je jenom ve hvězdách ještě. Ještě nejsem úplně rozhodnutý, každopádně jich asi dám na poprvý asi jenom 10. Vlastně, takže ne prvních 10, ale prostě 10 komentářů, které prostě se mi nejvíc budou líbit, tak jakoby nejvíc ty Pokémoni, a hlavně, jestli už je náhodou, taky nemám, že jo? Jo, to se taky vlastně můžeme jít podívat, jestli je mám nebo nemám, já se můžu podívat do toho, do počítače, protože já jsem se teďka nějak chytal taky hodně Pokémony. Mám jich docela dost, no, jakože no, takže výzvák úplně nebude asi jednoduchý pro vás, si myslím. Tak, už tady to vidíme. Jako jak říkám, mám toho teda hodně, no. Tady taky, tady už nic, dobrý. Tak tady mám teda nějaký teda ty Pokémony. Tak já se teda můžete všimnout teda, jakoby, aby se tam nepsali nějakýho Pokémona, který ho už mám. Třeba tady Fraxura bych chtěl hodně vyvinout, protože Fraxura mám, jsem chytil teďka nedávno. Když se objevil asi 5 metrů, 10 metrů, tyjo, já říkám metrů. Dobře, řeknu tak 20 bloků od mýho hauzu, úplně WTF jakože, a chytil jsem ho na první pokeball, takže jako nechápu, ale OK, dobře. Já si chci jen podívat na něj, na staty prostě, jako hardy, takže nemá nic speciálního, a má tady ale Dragon Claw, Dragon Dance, Taunt a Scarface, to se hodí tady ty dvě docela k sobě. Pardon, jsem trošku ještě nachlazený. Ale to jsem vlastně v podstatě každý den. Každopádně jdeme dál. Tady zase, mám tady teda toho startera Breaks na Delphoxe, takže to asi by jsem tam nepsal. Mám tady Lurantise, Servaina, tyjo. Mám tady toho fakt docela hodně, takže a dokonce Mimiku z minulého dílu. Noivern, že jo. Co je tohle, ani nevím, Chichling, tyve. Litvik, Sigilif, no mám toho tady to hodně, takže si myslím, že asi nebude úplně jednoduchý psát komentáře ten výzvák, když jich mám tolik, že jo. Jinak mohl jsi se všimnout, že tady mám vlastně Incineroara klasickýho a tady mám Shiny. Ten Shiny je můj první Pokémon a ten klasický, toho jsem chytil teďka nedávno. Takže tak, jo, každopádně, mám tady ještě nějaký tady ty velký levely, 40, jo, takže to by jsem si mohl dát semka. Každopádně mám tady Monferna, jsem si teďka vyvinul, chtěl jsem si vyvinout ještě Larvitar, teď jsem potom ale zjistil, že se vyvíjí na větším levelu, a Stourant taky, ten se vyvíjí dokonce až na nějakým 40. nevím. Už si úplně nepamatuju, dobře. Snowrun teda dáme nahoru, tebe taky. Monferna bych chtěl teda vyvinout, mám tady teda dokonce i Veilorda.
kterýho se mi podařilo vyvinout vlastně včera. Takže tak. A jo, je opravdu velký. I ten nejmenší Wailord, Mikromus, nebo tak nějak se tomu říká, tak je sakra velký, takže jo, je velký. Mám tady Magikarpa, to nechci, Amura, Deerling, mám tady spoustu ještě Pokémonů, který bych chtěl nějak vyexpit a vyvinout, protože jsou na nějakým malém levelu prostě a tak. Litvik, tady mám dalšího Snowranta, který půjde na Froslase, toho chci dát na Froslase, že se má 40, ale půjde na Froslase. Ne, na 50. se dokonce vyvíjí, jo, tak na 50. ty krásko, to bude ještě hodně dlouho trvat. Pak tady mám Herakrose, to je ten Adamant. A ty seš co? Ty seš taky Adamant, no tak tebe si určitě vyexpím, kamaráde. Ty seš co? Neutli, Tak já se vezmu ještě tady toho dračího dalšího. Jinak, co jste hodně psali, tak vám děkuju za krásný komentáře. Budu se snažit vydávat tady tu sérii dost často, protože bych právě že chtěl tady ten výzvák dávat každých 10 dílů vlastně. Takže bych chtěl vlastně z tady toho serveru natáčet co nejvíc právě, že no. Každopádně, co jsem to ještě chtěl? Ještě jsem chtěl jednoho Pokémona, ale kterýho? Víte co, já se tam nechám asi toho Larvitara, toho já bych docela chtěl vyvinout právě, že? A půjdeme asi expit, no, tady to asi jinak není co dělat zatím. Protože, list. Všechny kity mám už daný, že jo? Takže, mám hodně pokebalů. A mám taky hodně těch rare candy, mám 9 rare candy, že bych je rovnou využil. Moment, já se podívám na internet, z jakého levelu se vyvíjí Fraxur a Larvitar, abych to věděl přesně, jestli mám použít Rare Candy nebo ne. Za chvilku jsem si... OK lidi, nacházíme se zase na Warp Safari a jak si můžete všimnout, tak já lítám na Hydreigonovi, což je novinka, kterou přidali, já jsem to vlastně nevěděl, ale teď už to vím. Přidali novinku prostě jezdění na nových prostě Pokémonech. A na Hydreigonovi dřív nešlo lítat, takže paráda, tyjo, jsem hrozně za to rád. A nyní teda půjdeme expit vlastně zase ty Pokémony, protože jako nevím, co bych tady dneska asi měl jinýho dělat. Úplně by vás asi nebavilo, kdybych třeba šel do dolů a kopal tam, takže spíš asi půjdeme teda expit a vyvíjet. A co jsem to ještě chtěl říct, jo, a byly přidáno nových 18 Pokémonů, myslím, že bylo, že psali jakoby na update, co vyšlo za tenhle měsíc, teďka nedávno nějak. OK, každopádně, kam půjdeme asi, to bude asi zase tamhle dozadu, protože tam jsou nejlepší levely a podobně, takže máme našeho Hydreigona a poletíme tam. Vlastně bychom mohli jít i semka, protože tady jsou létající Pokémoni, ale poletíme. Poletíme si do bažiny, protože v bažině je to přece jenom nejlepší. Tady už máme, hele, 48. Easy. Každopádně ale Fraxura bychom teda mohli... Ježišmarja, vážně? OK, Fraxura bychom mohli vyexpit těma Rare Candyma, protože ten se vyvíjí na 48. levelu. Že ten by šel, ale Larvitar třeba takovej, tak ten potřebuje 30. level, co jsem taky nějak koukal. Takže budeme teďka hodně XP třeba Larvitara takhle. Bude chvilku jakože trvat, ale myslím si, že to dáme co nejdřív. Tak, já si ještě Larvitara teda dám nahoru. Aby kdyby na nás někdo zaútočil, jako třeba tady ten hňub, tak aby to vzalo rovnou Larvitara. Vedno nad 50. level, wow. Tak ten mi dá docela dost. 18. level, aha. Tak ten mi nedá dost. Dobře. 33, to je malý, to je hrozně malý, ale.
Co je to máš ty? Hele, další 50. Tak pojď. Mě pojíznul ten pardál. No, teď už ne. 19. Máme runový útok Rockside. Nice. Takže to si dáme asi místo Sandstormu. Sandstorm nevyužil ani trošku. Co máš? 24, jo. Pff, tak to ti můžu sejmout i Charizardem. Charizarda vlastně máme z minula, kdy si asi všichni pamatujete, co se tam stalo. Že jsme vlastně vyvinuli jenom jinýho Charizarda. Poky heal tak, výborný. Zde máme 27. Nějaký větší level tady prostě není, hej, očividně. Co seš ty zač? No, u tebe mi to ani neukazuje. 41, no, výborně. Výborně, tak to se nám hodí, 41. 41 je dost velká. Chtěl by to ale stejně i třeba nějakýho třeba bosse, to by bylo úplně nejvíc prostě, že jo. Tohle já jinak beru všechno tady ty věci, protože ty se mi později budou hodit určitě. Hej, to je Gudra. Ten týpek měl Gudru, wow. Počkej, pojď sem. Tak, výborně, Venonate. Venonate. Takže dneska doufejme, že si vyvineme více než jednoho Pokémona, protože to bych chtěl docela ještě jakoby za dnešek třeba dát. Ho, oh, bože, 32, tak to je malý. 27, tak to jdu zpátky na tu 32, ne? Čekajte, já se ještě podívám tady, jestli něco nějaký Pokémon za přemýšlení, prostě nějaký větší Pokémon, halo. A očividně tady nic nevidím. Zkusíme vyletět tady nahoru. Au. 34, 35, 33. To jsou vynikající čísla, vůbec ne takový, který bych já potřeboval. Výborně, výborně, výborně. Jdeme se podívat dál. Asi. Protože tady nechce něco pořádného spavne, to bude chvilku asi trvat. Jo, jasně, proč tam házím tohodle. Bože. Tak, Larvitar. Nakliknutej. 48, no výborně! Konečně nějaký pořádný level. Hydreigona to potřebujeme taky trošku vyexpit, že ano. Taky to není úplně nejlepší cvalda. 21, ok. Ok, to bychom měli, já jsem se teďka omylem hnul s myškou. Tak, budeme koukat na další. Tohle má 24, to je slabý. Ale tenhle by mohl mít hodně velkou. 42, budiš. Zkusíme teda toho Fraxura, mě by zajímalo, jak si povede. Aha, očividně ne, moc dobře. Dragon Claw. Dragon Dance. Víme tam několikrát ten Dragon Dance, dokud prostě nebudeme mít Dragon Claw. Už máme Dragon Claw. Ohoho, a najednou jak to funguje. Tak to jo, tak to jo. Tak aspoň že jako jsme mu hodně ubrali teda, no. Proč jsem si vybral z tohohle? Já jsem chtěl sakra Hydreigona, ok. Hyper Voice, výborný. Ty krásko, ale jako Fraxura, tak tam určitě nechám třeba ten Dragon Dance, to se hodí jakože no. Co je tuto? 47, no tak jdeme na něj. To jdeme na něj. To je krásné číslo a dáme Dragon Rush. Na reánu mrtvej. Nějaký tisícovky expu, další level, výborný, výborný, co tady máme dál, 24, nechci, jsem řekl, že chci nějaký větší level, tohle je hrozný shit. Co ty tady úplně sprintuješ, co? Hm,
27 a 24. Očividně tady už není nic, takže já se asi posunu kousek dál a budeme XP dále. OK lidi, jsem zpátky po nějaký chvilce, jsem se vlastně vrátil zpátky semka, protože tam, co jsem byl předtím, tak tam se moc stejně nespavnovalo taky, takže jsem nakonec šel zpátky semka a konečně už mám na Larvitarovi nějaký dobrý útok, třeba Trash, což je normál za 120, a pak Rockside samozřejmě, že jo, to je taky skvělý útok. Ten Trash by potřeboval teda jakože, abych se mu trefoval líp, ale OK. Máme už 29. level, jsem tak nějak trošku expil teďka, takže chvilku, takže tak. 40. level, na toho radši vezmu Hydreigona, to se bojím docela. Pak si půjdeme určitě vyvinout ještě toho Fraxura, protože ten je taky dost jakože cool a jakože dobrý a tak. Výborný. Ještě furt nemáme ale lepší level, já chci větší level na tom Larvitarovi, ještě jeden mi chybí, sakra. 20. level, no tak toho bychom mohli dělat jenom Larvitarem, že jo. Tak, něco točí jak baletka, tyjo. OK, Trash, výborný. Výborný. Pojď ještě jednou, nice. Výborně, výborně, hodíme si OK heal, máme tady dalšího pána na holení, výborný, takže Trash. O, krása, critical hit do konce. Double edge, ok, to ti nepomůže moc, kamaráde. Dobré, zkusíme ten Rockside teďka. Jsme confused, já sakra. Takže bitte. No tak. Jak mi to nefunguje. Jak bych chtěl. Acid. Wasn't very effective. Use trash, avoid attack. On mi avoiduje pořád útok, sakra ten hajzlík. Zase avoid attack. No výborně, už jsme ho trefili konečně. Můžeme už týkat. Ne, on mi pořád bude avoidovat ten útok. Výborný, výborný, dali jsme ho. Dostali jsme Dragon Scale, výborně. To se nám třeba hodí určitě na nějakého Pokémona. Teďka úplně přesně nevím, na co to je, ale určitě se to třeba vyhledám na internetu. 31, výborný. Tak a pojď Trash. Disable, nám disable je útok, no tak to je hovadě, jak to leto. Dáme nějaký jiný útok, máme jich tady hodně. Snaží uspat. Děl se to ten jaun, o, cože? Cože? To co udělal za útok? Aha, my spíme, dobrý, no. To co bylo, sakra, dobré. Aspoň, že jsme ho sejmuli. Tak, já se kouknu ještě tady po nějakým Pokémonovi, prosím, najdi ho. Když já bych ho mohl už vlastně vyexpit taky těma rare candyma, co mám doma, že jo? Bych pravdu řekl. Protože vlastně na toho Fraxure 48. level. Ne, počkej, co, blbnu. Ne. Ten mi potřeboval ještě jeden level. Mám jich 9, sakra, co, blbnu, sakra. OK. Tak, Rockside. O, vidíte to, úplná nádhera, prostě sejmulo to téměř na dvě rány, dobře, teď už, dobře, teď už je dole, tak, výborný, 30. level bereme. Rockside zase totální rozjeb, tyjo, nemá šanci, 30. level máme a Larvitar se nám konečně vyvíjí, hurá, ura. Další level má ale až někdy na 50. levelu, což asi dneska neuděláme. Máme tady Pupitar a posledního Tyranitara teda se asi necháme do příště. Já se budu snažit to nějak vyexpit, pokud mi to půjde za kamerou. Jinak Litwick tak se vyvíjí taky na hodně velkým levelu, myslím, že na 40.
Monferno 36. nebo 32. A takže si budeme asi vyvinout už jenom Fraxura dneska. V tom případě jdeme teda home. Výborně. Vememe tady ty rare candy, který tady máme. Vememe ven. Jinak tamhle, co bydlí Rodnis, tak tady se dokonce někdo přistěhoval. Další, takže a já jsem mu tady napsal, že v pohodě si tady udělali resku, protože mi to nevadí. Já se stejně budu někdy v budoucnu, nevím kdy přesně, ale budu se prostě stěhovat odsaď. Všechno, co tady mám, tak si vemu sebou a půjdu tam tím směrem, tam jsou, já vám to můžu klidně ukázat vlastně, a tady je dokonce Bufaland, toho si chci chytit. Co Bufalante, tebe si chci chytit, kámo, co jsi za level? 31, výborně, tak můžeme dát Rockside, to je účinný, myslím, jo? Jo, critical hit, dobrý. Ještě pojď a sakra, pupy tady dole. Dobré, hodíme na ní pár pokébalů. Nepůjde jen tak, Tak máme... Musíme fastball, mě by zajímalo jako, co to je ten fastball, uvidíme, jestli ho chytíme. Děláš si srandu, my jsme fakt, že chytili Bufalanta na fastball. No, ok, každopádně tady vlastně teda, abych to teda ještě dořekl, co jsem chtěl, tak tady vlastně, tak jsou tady ty hory. Tady ty vlastně, ono je to, jak se to jmenuje? Já se podívám, savana, ano, biom se jmenuje savana, tak tady jsou savanový, tady ty hory. A já až budu mít teda jakože hodně bloků, kde si můžu udělat resku, tak bych si hrozně rád chtěl tady tu jednu horu celou zareskovat a bydlet potom v ní. Ale říkám, to je ještě ve hvězdách, ještě úplně nevíme, kdy přesně na to budu mít ty dostatečné bloky. Takže páni, i na Bufalantovi teda se dá jezdit, jak říkám, všechny tady ty nový Pokémoni, tak na těch se dá všech jezdit, takže bylo toho co přidaný. Takže páni, kde máme toho Fraxura? Jo, máme ho, lidi, my ho máme v tomhle, v Luxury Ballu a on mi padl na první Luxury Ball, já úplně čuměl WTF jakože. Nevěřil jsem svým očím. Každopádně jdeme ho teda vyexpit, máme tady Dragon Pulse, výborný. 44, 45, 46, 47, 48. Sword Dance. Čo máme Dragon Dance, k čemu Sword Dance, že jo? Takže ten nechci, ale Fraxur se nám vyvíjí. Fraxur is evolving. Tyjo, a ta největší stadium je fakt ultra úžasný. Můj bože. Hexorus. To je tak luxus, takovej luxus, si to ani nezasloužím tohleto. Nádhera. Hexorus, koukneme na staty, takže teda hardy, čímž teda nemá žádný vylepšení ani zhoršení. Má teda Dragon Dance, čím zlepšíme dračí útoky, Dragon Claw a Dragon Pulse. Ten Dragon Claw stejně budu nejvíc používat, protože to je, si myslím, i možná jeden z nejlepších útoků vůbec, jakože dračích. Když nepočítám Outrage. Ale u toho zase prostě Pokémon zamkne, takže to taky není úplně nejlepší. Co tady máme dál? Litvik, toho si chci vyexpit. Charizarda určitě vyexpíme. Monferna vyexpíme, tohodle určitě. Pak tady máme tohodle. Což je zase totálka. A to je všechno, dobře. Budu teda hodně expit za kamerou, to se nemusíte vůbec bát, to určitě přijde. Nebo bych se vlastně mohl podívat tam, vlastně ne, tam má někdo resku nahoře, takže tam nic. Jinak určitě pište do komentářů do toho výzváku, protože jak říkám, ne prvních 10, ale prostě 10 lidí, kterých se bude mi prostě líbit komentář, tak prostě bude na týhletý nástěnce. Je jich tady víc těch políček, ale řekl jsem si, že prostě 10
10 a víc zatím nebude. V dalším vlastně, za dalších 10 dílů, tedy v 20. díle, tak bude dalších 10 lidí vyberu. Možná, nebo možná 5. Ještě uvidím, jak to budu nějak střídat. Každopádně tohle by bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když hodíte like. Kdyby tady bylo přes 50 lajků, bylo by to vážně super, ale říkám to trošku pozdě, ale dobře, OK, nevadí. Mějte se krásně, doufám, že se uvidíme i u dalšího videa či streamu. A já jdu makat. Houbičky s vámi a zatím čus.